Zdraví dámy a pánové a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry Minecraft a budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. No bezva, fakt skvělý, začne zrovna pršet a zrovna začíná jí noc, to je fucking skvělý. Můžu spát? Jo, můžu spát, výborně. Takže ještě předtím, než začneme, tak se trochu vyspíme. Tím by mohla přestat ta bouřka, prosím pěkně. Hodně. Tak jo. Dámy a pánové, od minula jsem trošku tady udělal menší změny. Konkrétně jedno se o to, že jsem tady nějak ukončil ten balkon, bo se mi nezdal moc dobrý, takže jsem ho udělal takhle. Tady jsem udělal postele prozatím. Tady už je příprava nahoru na střechu, co dneska budeme dělat. Takže dneska budeme stavět střechu. A ještě jako bonus jsem udělal to, že jsem tady trošku udělal, aby nešli vidět ty spotky pod tím. No prostě, že ten barak levituje, tak jsem to takhle zadělal něčím, co jsem tady našel. Každopádně dnešní den je jasný, co budeme dělat. Já už tady mám připraveno spousta dubových schodů. Mám tady dubové prkna a mám tady půl bloky. Tohleto všechno dneska budeme používat na stavbu střechy. Takže dneska eventuálně chci dodělat střechu. Mám v plánu udělat něco podobného, jako je tamto, ale nevím, možná ještě se nakonec rozhodnu a udělám něco takového. Každopádně začnu asi tím. Přemýšlel jsem, na jakou stranu orientovat ten barák, nebo jestli vůbec dělat jakou orientaci, jestli tady na tu udělat takovouhle a nebo udělat šikminu kolem dookola. A jako nejvíce asi, co vypadalo, že bych mohl udělat, je ta takováhle. Protože já si tu můžu udělat klasické Včko, co mám ve zvyku, ale můžu udělat prosklený ten vrch tím pádem. Tím pádem ten barak bude vypadat o mnoho lépe a já věřím, že i to mi hodně pomůže. Takže já si dám tady ty půl bloky. A co jsem to chtěl? Jo. Já musím v první řadě udělat jednu věc a to konkrétně to, že já musím z toho balkonu si udělat nějaký takový jakoby základ, by se dalo říct. Protože ten základ bude hodně důležitý, takže tady hodím tohleto. Já vím, že to nevypadá zrovna nejlépe, ale věřte mi, bude to vypadat dobře. No, uvidíme. Každopádně tady necháme ten základ. Jako dneska to bude hodně toho stavění a bude to hodně hodně obsáhle dneska. Tak, počkat, hodíme tady to. Doufám, že to hodilo dobře. Uvidíme, já se podívám ještě ze spoda potom, jak to vypadá. Tak, hodíme to takhle a uvidíme, budu doufat, že to udělalo dobře se. Tak, rychle dolů. Ale ne, není to dobrý, ne, tohle to není ono. Já potřebuji, aby to udělalo, no tady to taky neudělalo moc dobře. Shit, to není dobrý. A teďka nevím, jak z tohohle vybruslit tady. Tak. Teoreticky ještě by se dala udělat jedna věc, ale ta nevím, jak by vypadala. Kdyby se vzali ty půl bloky a udělalo by se to takhle, že tady by se to kolem dookola nechala rovná, takhle. Tím pádem to bude vypadat, jako by to bylo navazovalo na to. Ale já myslím, že asi tohle to bude nejlepší varianta tady momentálně. Že tady bychom strávili celé mládí, se dá říct, u tohohle. Kdybych to takhle stavěl z těch schodů. Dobré, ok, tohle vypadá více nadějně. Tak, tohle to teda skacíme všechno. Pane, můžu si udělat i tady tu kry na ten balkon, aby mi na něho nepršelo, ale to už přenechám na
moje pozdější já. Tak, hodíme tady teda tu. Prosím, ať mi vyjde to, ať mi to vyjde. Yes. Vypadá dobrý. Vypadá to dobrý. Ještě? No, nevypadá to špatně, jako. To se musí nechat. Dokonce to vypadá hodně dobře. Tak jo. Tím pádem počat. Jo, to mi vlastně spadlo dolů, to asi nebudu teďka momentálně potřebovat. OK. Dobře. Tak, teďka začneme už stavět tu střechu, takže já jsem říkal, že já chci mít večkovou střechu, takže budu muset začít asi tudma. Ale no tak, co to je? Říkej, že to budu muset takhle stavět, no jasně. Tohle bude dlouhý, dámy a pánové, já už to vidím přesně. Tak, honem to tu dostavíme. A tady si aj zároveň budu moci udělat pak to, budu si moci udělat nějakou takovou skrýž na ty lektvary, nebo na něco, co budu vytvářet pak. Ale každopádně tohle je úplný základ, takže berte to s rezervou. Že to nevypadá zrovna nejlíp, ale i tak. Věřím, že to bude vypadat dobře. Tak, postavíme to tu. Vlastně, abych si mohl nejdříve udělat ten základ, jako abych pak mohl jenom se napojovat na to. Takže počkat, já si vezmu teda dubové dřevo. Tady. Tak. Hodíme to. Počkat. Já jsem to musel hodit takhle vlastně. Ano. Teď další dva. Tak, hodíme další dva. Bum. Tady to dřeva bude fakt hodně nedostatek. Ale já věřím, že ta střecha bude vypadat kurevsky dobře. Tak, hodíme tu tady, tady. Nevím, jak moc to mám zvedat, aby to nevypadalo zase jako střecha do nebe. Ještě asi dám, počkat, kolik to mám vlastně bloků. Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. OK, takže 14, takže já budu muset 7 a 7 na každou stranu udělat, když to tak počítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže tady po tolik, tady to budu muset zvednout a tady už bude maximální. Tak, takže tady hodíme ten maximální bod. Tak, hodíme ho takhle. Tak, tady uděláme teda takhle asi to zakončení. Tady bychom hodili další blok a tady už se půjde zase dolů, by se mělo jít. Jestli to dobře, jo, teoreticky jo, může to být tak. Tak, a tuhle připravu, udělám malou přípravu. Tak. Samozřejmě tohle to budu dělat pak ze skla celé, ale momentálně to nechám tak, jak to je. Takže takhle by to mělo nějak vypadat asi. Jestli se všechno podaří, tak takhle by to mělo eventuálně vypadat. Ukažte. No, uvidíme. Možná ještě nahoru udělám jeden, ale každopádně tohle to myslím, že by mělo stačit. Tak. Tak, tady to skácíme zase všechno. Základům to pomohlo. Tak, výborně. Tak, hezky si to tu skácíme. Dáme tu pak to sklo, nebo ty skleněné tabulky zase, co jsem dělal. Jsem na to mrtě zvědavý, jak to bude vypadat s tím sklem. Jako myslím, že s tím sklem to bude vypadat hodně dobře.
Tak. Hlavně opatrně, Rastíku, ať to tady nezničíš tam, kde nechceš. Ale jo. Teoreticky to vypadá hodně dobře. Sklo bude celé tady tohle. Nemám ho tu u sebe? Nemám sklo u sebe, to je divný. Tak, počkej, jdeme sklo, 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 sklo. Potřebuju svoje sklo. Aha, tady nemám uhlí, takže už asi nic. Tak, tohle si teda vezmu, tohle si taky vezmu. Vyrobíme si ty skleněné tabulky. Nebo jak se to kurně dělalo? Kurně, jak se dělali? Já jsem vůl, jak se to dělalo? Takhle? Ne. Kurde, mi už fakt začíná hrabat. Jo, takhle asi, ne? Ne. Proč si děláš si strandu? Já si nespomenu, jak si dělali ty tabulky? No, bingo. Ach, bože. Chvilku to nehrajete a hned ztrácíte prostě ty věci. Jo, já neříkejte, že... No jasně, že se mi tu už zase nadspali. Vypadni odsud. Tohle mě na těch villagerích se docela štve, že tady prostě máte vlastní barak postaven. Oni tu mají všude baráky svoje, ale stejně oni se vám budou srat do toho vašeho, protože tady je postel. Jinak zrušil, ještě to jsem zapomněl říct, že jsem zrušil tady ten baraček, co tu byl, protože mi tu překážel, takže teď tu mám aspoň více prostoru. Takže jo, budu stejně muset tu vesnici představit, protože ji chci udělat úplně jinak, ale to už bude... Pak moje budoucí já řešit zase. Tak. Hodíme tady teda to sklo a jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. Ale věřím, že jo, že... Mně přijde, že to sklo je takový univerzální materiál, který vypadá vždycky dobře. Tak, hodíme tady. Ale no tak... Tak, výborně. Bože, to zdechání jejich, to je strašné od těch villagerů. Tak. Ale jo, vypadá to dobře, ještě se mrknu, jak to vypadá z toho, jak to vypadá zvenku. Jo, a tady jsem to taky opravil, tady jsem to napojil a dal jsem tady skleněný blok mezi to, takže taky to je trochu lepší, ale možná ještě udělám ten vrch do skla jinak, ale... Jako nevypadá to vůbec špatně. Vypadá sice taková kostka, ale to ještě by, to se možná ještě půjde dát upravit, jako tady ty rohy budu ještě muset buď o screenu, nebo někdy upravit, ale každopádně nevypadá to špatně. Jo? Myslím, že tenhle ten house vypadá hodně dobře. Ale no tak, co to tu je? Kde to je? Tak jo. No nic, jdeme stavět. Ještě nám zbývá hodně práce. Tak jo, začneme asi odsud. Když já bych tu měl udělat něco. Ašlat, to bude řešit moje budoucí já. Ani slovo, fakt. Věk to nemůže ani si nic postavit v klidu. Tak, hodíme to sem. Tak. Tak, výborně. Tak, já se taky budu maximálně soustředit na to, aby to bylo co nejrychleji dostavěno, ale... Nevím, jak moc rychle to půjde, každopádně tím, že jsem si udělal tuhletu přípravu, tak by to mělo být celkem rychle na dodělání. Jenomže to by se ten blok nesměl otáčet tak blbě furt. No jasně. Takže bych mi lezoval i nahoru, to ti vylidři jsou fakt otravní normálně. Že tu nejde dát nějaká cedule proti ním, že aby vám tu nalezli. Tak, hodíme to tady.
A jak říkám, dámy a pánové, v dalším díle už půjdeme asi, no, půjdeme někde kopat něco, protože ještě absolutně nevím, jaký materiál, nebo jestli tu něco nového není. Každopádně jsem na to ještě hodně zvědavý, jako co se týče toho. Včera se mi dokonce stalo to, že jsem tu viděl toho zuřivého vlka, nebo co to bylo. Ale překvapivě na mě neutočil, utočil jenom na ovce, to bylo docela divný, ale... Tak, hodíme tady. Další. Čas schodu, to tím pádem budeme mít jednu část hotovou. Tak, tady hodím, tady bychom mohli hodit ty půl bloky teda. Myslím, že by vypadalo lépe. Už mi došli, jasně. Ale ne, ještě mám nějaké dobrý. Tak, hodíme tady teda ty půl bloky. Tak, výborně. Doufám, že to nebude dělat žádný problém tam dole, ale uvidíme. Tak, tím pádem máme hotovo tohleto, teď můžeme dělat na tady té další části. Tak, ukažte, ale jo, vypadá to dobře. Když já tam nakonec budu muset něco dát asi, jak se dívám, protože jinak mi to vytvoří takovou blbou mezeru mezi tím. Takže já to tady budu muset vyměnit. Hodíme tu tohle, tak a teď by to teoreticky mohlo být OK už. Já. Teď to vypadá OK. Dobrý. Tak dáme si jedno jablíčko. Pro jistotu. Člověk mi nikdy neuškodí. Tak a jdeme stavět další část. A výborně nám začala hrát muzika. Tak. Tohle to ne. Hlavně neskoč dolů. Prosím tě. Dastíku, sebevraždy ještě neskakej. Tak, já doufám, že tady nebude to vadit při tom příchodu nějak, ale myslím, že by nemělo. Ale no tak. Tak, no tady nepůjdeš. Bože můj, oni už by chtěli aj jít na... Oni už by aj na střechu nejradši lezli, jak to tak vypadá. Já doufám, že těch 64 mi vystačí. Byl bych za to velice, ale velice rád. Tak, šup, výborně. Tak, ještě 3 nám zbývají. Ale jako jsem fakt zvědavý na ten barák, jak bude vypadat, až bude ta střecha úplně hotová. Každopádně... V offscreenu to zkusím fakt dodělat, protože nechci vás zdržovat s těmi detailama tady, ale... Já myslím, že ten Minecraft je takový hodně relaxační, jak pro mě, tak pro vás. Je to taková odpočinková hra, by se dalo říct. Nechápu, ale proč jsem vždycky na něho nadával, ale asi začínám k tomu přicházet na chuť. Já jsem ho vždycky takový, že nejdříve soudím a pak, až se jak si to vyzkouším, tak měním názor. Tak... Tím pádem poslední lajna nám tu zbývá a budeme mít střechu hotovou. Ale no tak. Překvapivě by mi ještě měly zůstat i nějaké ty dřevěné schody. Nejhorší, že tak asi všichni tady budou chtít nastěhovat, protože ty vogo, jako tady máte taky vysoký house, největší house z celé vesnice tu máte. No jako, výhled je tu fakt pěkný. Tak počkej, já budu muset skočit na ten, na balkon, asi to tak vypadá. Že to bude nejméně bolestné asi, no i když mi to tři srdíčka mi to ubralo, ale budíš. Tak jo. Tak, hodíme tady, co ty tady děláš? Mázej ven. No mázej, vypadni.
Já tě tu nechcu. Tak, hodíme tady teda to sklíčko. Tak, výborně, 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 výborně. Prosím, mě nevyšlo sklo? Ještě nějaké nemám? Já mám ještě nějaké tabulky, výborně. Tak, hodíme to tady. Tak, výborně. Tak, už se to začíná rýsovat. Tak, nice. A je to hotový. Střecha je hotová. Ještě to tu nějak pak osvětlíme, aby to bylo osvětlené, aspoň pro zatím. Já se jdu podívat, jak to vypadá trošku z dálky. Ale budu doufat, že to bude vypadat dobře. No, překvapivě to nevypadá až tak špatně. Jak říkám, ještě dodělám tady ty konce. A teoreticky... Říkám, velký teoreticky by se dalo říct, že to bude OK. No, uvidíme. Každopádně takhle jako jsem maximálně zatím spokojený, co se týče tohle. Ale přemýšlím ještě, jak to uděláme. Jako tady to rozhodně už nechám, jak to je, ale tady možná dám ještě ty půl bloky, nebo uvidím ještě, co tady dám. Ale každopádně, jo, já myslím, že dobrý to vypadá. OK, zajdeme se vyspat. Já se trochu najím. Zajdeme se zase vyspat trochu. Tak. Neříkejte, že jste se mi zase tam nasačkovali. Ne, překvapivě jenom jeden je tu dneska. Tak jo. Vyspíme se a uvidíme. Zkusím to ještě nějak tady. Zkusím to ještě nějak tady vybrejnit, ale nevím, jestli se mi to moc podaří. To tu nedám. Já si budu muset vzít asi hlínu a s hlínou to dodělat. Tak, vezmu si hlínu a s hlínou to zkusím, ale no tak. Tak, ukažte. Je to tu? Jo, jde tu. Výborně. Tak. Tak, jak tady s tebou uděláme to, kamaráde? A, tak, jak to bude vypadat? Ukažte, jak to vypadá. Tak, dáme zase jabko nějaké. To nevypadá moc dobře, že, dámy a pánové? To asi ne. Já tam budu fakt muset asi ty jedny schody ještě dát. No nic. Tak. Repete. Tak, OK, už se nahoře. Tak, ukažte. Tady uděláme si menší výstupek. Ještě, že ta hlína je taková hodně tvárná v tomhletom. To asi bude vypadat blbě. Jak to tu je? Nevím, no. Nevypadá to nejlíp. I když. Když jsi měl lopatku udělat ještě aj nějakou. Tak. Jak to tu vypadá? Já nevím, jako
na jednu stranu to vypadá dobře, na jednu stranu to vypadá hnusně, ale já fakt nevím, teďka něco tomu chybí prostě té ve střeše, jako nejsem s ní 100% spokojený, se dá říct. No, uvidíme. Každopádně asi to udělám, jak jsem říkal, že udělám... Tady to dáme pryč a co musím nějak... Tak, tohle dáme pryč teda. A já to musím nějak tady vybrejnit, jak tu dát prostě ty schody. Protože vám to vždycky dá takhle dolů. No jasně. Nesmíte hlavně slítnout na zem, protože to je tež taková blbá situace. Teoreticky mi ještě napadá jedna věc, jak by se na tom dalo tady vybrejnit. Takhle ještě by se na to možná dalo nějak vybrejnit. Zkusíme to. Jestli s tímhletím by to takhle nevypadalo lépe, kdyby se tu ještě jednou ty schody dali. Co je to takové uskočené, ale... Teoreticky... Asi jiná možnost ani nebude. Mám ještě nějaké? Nemám tu nic už. Takže budeme muset si to pozbírat ze země. Tak. Poberu tu ten zbytek té hlíny, co tu mám, a zajdu se ještě na to mrknout zezadu. Tak, výborně. Tak, jak to vypadá? Jako... Tak, dám si jabko ještě. Jako, nevypadá to špatně. Tohleto... No, jako za mě to vypadá dobře teďka. Akorát to kazí tady ty půl bloky nějak. Já ty půl bloky budu muset ještě nějak... Leda bych udělal kolem do okola, že bych to vzal, napojil, udělal takové kolem do okola. Že to by možná vypadalo lépe, ale... Nevím, no. Každopádně asi takhle to nechám. Tohle to rozhodně tu budu nechávat a dodělám to. To samé i na druhé straně budu muset udělat. Takže, počkej, já už nemám dřevo? Si děláte srandu, ne? Tak, uděláme si ještě nějaké schody. Tak, pět. Tak, uděláme jich 10 a to by... Myslím, že by, no i když mi jich moc nezbude už. Nemám dřevo, shit! No nemám. A tady ještě nějaké dřevo je. Dobrý. OK. Tak, já se podívám ještě, jak to bude vypadat, když se to dá semhle. Tak, ukáž. To asi vadím já. Tak, vidíme to teda sem. To udělá zase tohleto. Do prčic. Tak, vidíme to teda takhle. Vypadám, by se to mělo napojit už normálně. Tak, výborně. Přemýšlím ještě, jestli neudělat... Jak to bude vypadat, když se to dá takhle? Aha, to bude vypadat blbě, protože mi to bude udělat díru tady. V tom skle. Takže to musí být prostě. Ale teďka mi to zase začne dělat tohle tu blbost.
Ale no, ta... Ale jo, dobrý. Tak, hezky pomalinku pojedeme a mělo by to udělat to, co potřebovat budeme. Tady už to nedělá, protože tady už mi zase chybí nějaký blok pod tím. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale takhle myslím, že by to mohlo jít. Že to nebude to vypadat úplně nejlépe, ale věřím, že nějak se to tady udělá. Tak, mrkneme na to, jak to vypadá. Já doufám, že teďka nesletím. Oh, jasně. Tak. Tak, výborně. Ty tu pozbírám ten materiál, ať na něho nezapomenu. Tak, ukáž. Teoreticky jo. Teoreticky tohle to vypadá dobře. Jo, to asi takhle necháme. Já myslím, že za mě to může být asi tak. Ještě to nějak pak vylepším a půjde to. Dobrý, takže to doděláme. Jak dlouho nahrávám? 31 minutek, ty vogo. To už bych mohl dodělat ale po screenu asi. Jako nečekal jsem, že to zabere takovou dlouhou dobu, ale každopádně... Já už se dívám, že nemám ani materiál žádný. A těch nevím, jestli mi to vystačí na tohleto. Tak, ukažte. Jo, to by mohlo stačit ještě. Ne, já musím ven. Říká, nejtěžší to bude u těchto částí, kde budete muset to nějak napojit na tyhle ty blbosti. Tak, teoreticky takhle, když se to dá. A pojede se zase s tímhletím směrem. Tak. Dobrý, už to jde. Tak, ještě to doděláme na téhle straně. Tak, hezky v klidu a střechu budeme mít hotovou. Takže mě něco nezestřelí, protože to bych byl nerad. Tak, tohle to už musí nechat na tu druhou stranu. Tak, zlomeme si se hnaty. Výborně. Tak, jdeme se trochu vyspat. Tak, zase už se spí jenom jeden. Tak, vyspíme se honem a ještě doděláme to vzadu a tím pádem pro dnešek tenhle ten díl ukončím. Jako bylo to nutné dodělat, dámy a pánové, ale já myslím, že to kreativní je tady vždycky nejlepší na tom. Tak, jak to tady je. Tady se budu muset napojit asi odsuť. Tak, jak to tu vypadá. Tak, hodíme tu jedné schody. Tak, se posunu na kraj a 36 schodů myslím, že by mělo bohatě stačit. Tak, nádhera. A co to je jeden villager tady nahoře? Strašně, jak mi tu okupujou ten barak můj. Tak, doufám, že mi ho nikdo nerozflaká tady. Bych byl nerad, nějaký creeper, kdyby tady byl někde. Tak, tím pádem já teďka můžu pomalinku přelézt tady.
Tak. Bum, bum, bum. Bum, bum. A bum. Nice. Hotovo. Tak, zase se trochu zraníme. Tak, už ale nesmí nikde padat, bo jinak budu na tom hodně blbě. Lína mi tu vadí, jasně. Ale dobrý, konečně je house hotový, se dá říct oficiálně. Já ještě ano, udělám asi nějaké drobné úpravy. Ale já myslím, že za mě dobrý. Ta střecha fakt nevypadá zrovna nejlíp, ale možná ji ještě předělám. Každopádně zatím se mi takhle asi líbí nejvíce ten barak. Uvidíme. Tak jo, dámy a pánové. Pro dnešek to tady zapíchnu. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, že nakladete palček nahoru, po případě odběr. Budu rád, když kliknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série. A samozřejmě budu velice rád, když mi dole skrze tlačítko členství nebo super díky podpoříte. A já se budu těšit u dalšího dílu z Minecraftu. Mějte se krásně a čau čau.